Čau lidi, dneska si dokreslíme Bendyho, prostě, pak tam máme další věci, pak tam máme dalšího Bendyho, pak tam máme Alice and ale to nic nebylo. To mi jenom byla taková malinká věcička tátou. No a pak tam máme Alice Angel a pak tam máme Borise. Zajíčka, co teda hrozně divně. A pak tam máme jenom čistý papíry. To je jedničko. A tady mám Borise. Ne, my ho určitě budeme dokreslovat. To nic. Tak a teď si nakreslím na oči. Hustý. Ona ten dešníka to vykašlám. A minule jsem vlastně natočil, vlastně, že si prostě ukážeme obrázky Bendyho, pak Freddyho a pak dalších takových postavíček. Pak jsem udělala, Mickeyho jako Bendyho. Úplně hroznýho jsem ho udělala jako Freddyho, pak jsem ho prostě udělala jako oči, jsem ho prostě udělala úplně hrozně. No a mini jsem už udělala líp, protože mám plíšáka mini. No a obrmikyho. Nechápu. Toto mám ještě tuškou. Jsem to dělala, nebo jsem to kreslila to fixku, nebo co to je. Vlastně, nebo ten panet. I to teď píšou. Můžete si to pořádně přečíst. Aspoň, že to mám na bílém stole, a tady mám nějaký hrozný knihy, prej. On vlastně chtěl udělat takto, takhle by nešlo vůbec nic dělat a naopak takhle. Jsem to pak musela posouvat, ale lepší to spíš druhé. A já jsem na prostě pchil kameru, prostě si pchil prostě kameru normálně a Fimo si přeju. Já tam ty věci, k Fimo. No, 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 to spíš kašlem.